Jakub se vrací do Albrechtic. Halt! Ausweis! Pokud mě neznáte, Fotre? Znám, neznám, pořádek musí být. Řekli mi, že se tady mám hlásit o práci. Vy už jste tady pracoval? A ženský incident... vystřídá německé komando. Toliko, počkej, nebáz! Nebáz! Na to zařveš! Synové a dcery Jakuba Skláře. Ve středu a v pátek ve 20:20 na Joy Family.